Ahoj lidi. Richory a jsme tady ze Snakey. Tady jsme v Praze. V Palátku. V Palátku, počkej. Tak jsme tam volat. Jdeme někam do stínu. No tak jsme si prostě řekli, že se dneska se Snakeym sejdem. Tady... Jakož já jsem na školení. A já jsem se vyselil na školu a musím ale učet na trénink, na hokej, na Spartu, ale to vůbec nevadí. Takže tady se Snakeym... Jak jsem měl ve videu, že Chory hraje hokej, že má své plány. Přesně tak, já jsem strašně libovej. A prostě tady se Snakeym teďka filíme v Praze, tady se procházíme po dlouhý třídě. Po národní, ty debile. To je dlouhá třída, vole. Tam máš na... zastávku dlouhá třída, vole. Jo, vole, jsem posled, Pražáku. No nic, tady máme tvoje obchodňák Kotva. A jako, tak já nevím, Snakey, chceš něco říct svým fanouškům, jelikož já už teďka nemám čas na točení videí. Čus. Tak jako, ty videa točíš. Tak jako hlavně nás sledujte, nějaký ten odběr, nějaký ten lajčík mi tam dejte. Přesně můžete tak. V blízké době očekávat speed arty v Let's Play Room. Já prostě budu malovat. Čekaj, jde otočit ta kamera? Nevím, vole, tak na Androidu jde. Tady nejde, vole. To akorát jde fotit, vole, přetočit, vole. Na píču, no to nevadí. Jdeme tu do píči, já jdu opět obačím směrem. No nejdeme do metra, tady je Snakey. Pojď, povídej nám něco pěkného. Ráčku, jo. Hej, počkej, jdeme blbým směrem, takže se otáčíme. Takže teďka jsme se krásně otočili, takže Snakey. Hezky 360. Tady mám, víš co, já jsem tady mám snus, tabáček, žvíkací tabák, nejlepší věc. Já jsem tady úplně v kabátku, vole, jako protože ho mocně ráno byla zima, tady ten pičus tady v Mikině. Já jsem prostě tady v Lacoste. 500 tisíc euro, ty kokot. Zábil, starý. Jsem zábil. Žilka, spočívaj ma, jestli ma teda spočíváš, tak tě hovorím, spočívaj ma. No a prostě, abychom se vyjádřili k našemu channelu OffensiveGamer.cz. Dosáhli jsme, kolik tam odběratů? Máme 1126. Máme nějak 1126? Jo. Máme prostě přes 1100 odběratelů, jako což bych v životě neřekl. V životě bych neřekl, že tolik odběratelů prostě tady s tím kretenkem získáme. Když vole, to byl prostě hec, založíme nový channel, točíme videa, vole, to prostě by to přesně bylo z hecu. Bylo to prostě z hecu, že jsme vlastně zrušil jsem Chory LP a prostě jsme si řekli, že uděláme nový channel, no a ten channel se rozjel neskutečným způsobem. Takže prostě jsme strašně neskuteční, že Snakey? Přesně. Jak můžete ode mě pak očekávat vlogy? Novou kamerou. Jo, novou kamerou, jo. Hráček se nám chce ukázat nový kamerou. No a prostě... Kde je ten debil? Tady. Prostě... Zkusíme znovu točit zase videa. Já se někdy kousnu. Přijedu do Hradce. Prostě domů. Pošukám pár holek, což je normální. No já šukám teďka jen tu jednu. Keca. To je moje nastávající. No a prostě... Pochopte, natočíme vám takový videa, že se z toho posadete. Já jsem bude... už posral, ty vole. Hej, mě strašně sedí prdel. Mě už ne. Tak ty jsi si ji vytřel, já ne, kámo, ale fakt mě sedí brutálně prdel. No, tak se těšně nám tam něco řekni k tomu čímutovým vlogu. To je asi všechno teda, když tak pokud se vám líbilo, dejte like, pokud když tak zanechejte odběr a to je vše. Čus. Přesně tak, dejte nám lajky, dejte nám odběry. Jo, tudy. Prostě chceme lajky, chceme odběry a my vás prostě nesklameme, my jsme top let's players. Otočte na ty indiány. To tady, počkej, ještě vám tady máme, ještě tady máte bonus. Ukážeme vám tady bonus, krátký bonus. Musíte vydržet, ještě se koukejte na můj hnusný ksicht. A máme tady indiány. Já nevím, jestli to zabírá. prostě máme tady indiány. Apači, vole. Prostě Apači v Praze, Vinnetu, chápeš? Kde je Old Shatterhand? Nevím. Prostě tak se tady s váma loučíme tady se Snakeym a mějte se hezky, zdár. Čau.